Pro cestující s omezenou možností pohybu, případně se zrakovým postižením, je ideální nastupovat do městské hromadné dopravy prostředními dveřmi. Vždy u dveří hledejte piktogram chodce s hůlkou, který označuje vchod do vozu, který je nízkopodlažní. Při nástupu do vozu jsou potom sedačky poblíž prostředních dveří uspůsobeny pro tyto cestující, mimo jiné i tím, že je zde tlačítko stop pro zastavení vozu umístěno tak, aby se dalo obsluhovat z polohy v sedě. Tato místa k sezení jsou uspůsobena i vzdáleností mezi překážkou, případně dalším sedadlem, tak, aby umožňovala lepší pohyb těmto osobám. V nově dodaném autobuse Solaris Urbino je takto uspůsobeno 8 míst, kdy je u každé dvojsedačky v blízkosti tlačítko pro zastavení vozu a zároveň i vzdálenost mezi sedačkou a překážkou nebo další sedačkou je větší než v ostatních částech vozu.